Fantiš, 1-1. To, co jsem tak nějak nechtěně přivolával na Severočechy, přichází. Domácí píchají za množství nevyužitých důležitostí a 20 minut do toho půlčíku. Všechno stálo v cestě, tedy je na především Golman Grigar. Další problém, to je
jste na konečce. Napiš. Fantiš. Víc se nedostal tak vysoko, že ten balon byl trošku výš, než by potřeboval. Chtěl jsem říct, vychází, ale až do doby, než po balonu přišel Petr Mareš, Fantiš.